Křtěn jsem Milouš. Matka moje řekla Milouš a pan farář řekl, bude lepší Milouš. Tak napsal Milouš. Já mám rád švestkový knedlíky. Jo, mám zabalený v porce. Jak jsem měl ten kalíšek, mi sahl na ten kartáček, on byl suchý a říkal, jaké jsou zpátky, vyčistě zuby. Čí to je vláda? Je to komunistická vláda. Byla, je a bude. No, já jsem to nezažila, ale všichni, kteří znám, říkali, že komunisti byli zlí. Jo, no, tak kdo vám to řekl? No, moje rodiče. No, tak to se mýlí. Havla oni si vybrali jako toho praporečníka. A čím víc my ho budeme mlít, a čím víc my ho budeme pronásledovat, tak tím větším hrdinou on bude. Určitý vědomí jsem měl, že jsem se ničeho špatného nedopustil. Co v té zemi bylo budováno, to prostě není k tomu, aby to někdo kritizoval. Naopak, aby si to vážil, že se tak stalo. Zavřený oči, no tak to asi je moment takovej, třeba se mrkl nebo něco. Jo. Ona je to milá holka, ale bere hodně peněz. Dobrý večer. Já jsem Franta Stárek Čuňa, jsme říkali. Jaký stankovětí jste tady? Zdá se jako takový nepravděpodobný, že v tak strašlivým vesmíru by jsme měli to štěstí na té zeměkouli být jedinými obyvateli tohoto obrovského vesmíru, nekonečného vesmíru. Kdo teda pochybil, když se střílelo na hranicích lidi? Na to byly zákony. Že se můžou střílet lidi? Ale kdo vám to řekl, takovýhle kraviny? To je můj vnuk. V 28 letech spáchal sebevraždu. Proto, že nesl moje jméno, stal se předmětem pronásledování. To žádný samet. Jde kolem je chlap a zarve, ty kurvo komunistická. Kdybych tu měl revolver sebou, tak tě zastřelím na místě. Čes, soudruhu, už se ještě nestydíte za to, co jste s tím státem provedl? Ne, vůbec. Nestydíte, no, protože jste starý destinát, to je úplně jasný. Proč byste vždycky ty demonstrace nechali rozehnat policií? No tak pojď, to jinak nejde. To je místo, kde jsem trávil, bych řekl, svý školní léta. Žák jsem byl dobrý, po celou tu dobu, co jsem chodil do školy, jsem měl prostě jenom jedničky. Když mě ze strany vyloučili, tak to bylo pro mě, bych řekl, no, takový smutný, bych řekl, smutný to bylo. Poněvadž jsem nevěděl, proč mě vyloučili. Ne, my si to přejem, to je ten lid to žádá. Taky, my s ním souhlasíme, s tím lidem. My plníme jeho vůli. A ne prostě, aby my jsme tam byli sami, jak kůl v plotě. No a vlastně oni nás mohli proti tomu lidu postavit. Tak Milda je jeho správný jméno. Pak kdo mě znal, mi říkali Mildo.